V mateřské škole Vinohrady se dnes konala první ze série besed s rodiči dětí, které letos dozrály do školního věku. Smyslem setkání pod názvem Je vaše dítě opravdu připravené na školu? Je nejenom pomoci těm, kteří zvažují pro své dítě odklad a docházku do přípravné třídy, ale také poskytnout rodičům odpovědi na dotazy spojené se zápisem do prvních tříd, spádovostí škol a vyplněním elektronické přihlášky. Nestihli jste besedu v mateřské škole na Vinohradech? Nevadí. V České Třebové proběhnou ještě tři podobná setkání, a to v mateřské škole u Koupaliště ve čtvrtek 16. března, v mateřské škole Habrmanova v úterý 21. března a v mateřské škole u Stadionu ve čtvrtek 23. března, a to vždy od 15 hodin. Potřebujete k tomu zápisu mít vyřízeno. Pokud to nebudete mít, tak se zápis jakoby neuzavře, odloží se a počká se, až prostě si vyřídíte ty papíry. Další užitečné informace naleznete na webu města v sekci Zápisy do škol a také na webových stránkách jednotlivých škol a školek.